Když bych měl začít vzpomínat na film tam, tam na konečné, tak se mi vybavuje v paměti několik vzpomínek, ale moc jich není. Vím, že to bylo v době v roce 1957, kdy to točili, mě bylo 15 let, tehdy jsem se o to ještě tak moc nezajímal. Ale vzpomínám si, že to byl jejich první film otce a Kadára, ve kterém spolupracovali se spisovatelem panem Aškenázim Ludvíkem, který tehdy pracoval v rozlase a vydával povídky, takový drobný útvary literární, které se lišily od dobový i dobový obecního platného kánonu v tom, že ty povídky byly o obyčejných lidech. Naprosto lidský, takový úsměvný, optimistický, úplně závan úplně jinýho, jinýho ducha v té době 50. léta. Ty byly ještě dost sešněrovaný. I když ten 57. rok už byl po 20. sjezdu KSSS, takže ty už tam trošičku náznak, jaké, jaké si oblevy byl. Ale nicméně, Aškenázy přinesl rozhodně čerstvý vzduch do takový tí spolitizovaný a idealizovaný literatury té doby. A e, otec Kadárem samozřejmě ty, ty, ty jeho věci znali, moc se jim líbily, takže se s ním dali dohromady a začali pracovat na filmu tam na konečné, který pojednával úplně o obyčejných lidech, kteří žijou na na periferii, v domě na Konečné, patnáctky, shodou okolností si pamatuju, na Pangráci, kde tam stál jediný dům, takový opuštěný dům s hospodou, přímo u té tramvajové smyčky, a pojednával ten film v podstatě o životě úplně obyčejných lidí, obyvatelích toho Činžáku, ve čtyřech dnech, ve čtyřech ročních obdobích. Tak to si to vybrali, takový model. A v podstatě e, bylo tam několik hrdinů, byl to takový jaksi kolektivní hrdina. E, v podstatě ten, ten sižet pojednával o dvou dětech. Jedno dítě bylo nenarozené, to bylo v podstatě e, očekávané dítě, e, nechtěné, které které se mělo narodit, či nemělo, o tom se tam hraje. A druhé, které bylo malé, ale zase pro, měl ten problém, že nemělo matku a otec alkoholik, takže tam vznikaly velké komplikace, co se týče výchovy. A e, tahanic mezi babičkou, dědečkem a opilým tatínkem. Tak to je jenom tak v kostce, ten rámec. A musím říct, že panu Aškenáři mu se podařilo velice takovým jemným způsobem nenásilným vyhmátnout problém lidských vztahů, což bylo v té době naprosto novou. Dřív v podstatě, aspoň třeba když budu mluvit o filmech Kadára Klose, tak vždycky se dělali filmy v té době spíš, většího dosahu spíš spolitizovanějších témat. Vzpomínám na pana Aškenáziho, to byl takový malý chlapík, takový baculatej, trošku xatý nožky, měl pleš, ale neustále úsměv, úsměv na tváři, byl to takový laskavý človíček, vyloženě malý. Vzpomínám si, že k nám dochází, když psali scénář, vždycky měl nějaký, jako nějaký dobrý vtípek, donesl vždycky dobrou pohodu, byl to evidentní optimista. A nakonec se dokonce přestěhoval úplně do, do našeho sousedství, koupil tam baráček vedle nás, my jsme bydleli na Barandově. A vybavuju si ještě tak ve vzpomínkách, že jsem mu půjčil tehdy svůj. Svůj knihu od Karla Máje Vinetu a Rudého džentlmena, který ho už mi nevrátil, protože začátkem 60. let emigroval do Mnichova, kde potom zemřel. On měl nějaký podlomený zdraví a už dlouho nežil. Ale nicméně v vzpomínkách ho mám jako úsměvného, laskavého človíčka. Čím ještě, co si ještě tak vybavím, když se vzpomíná na film tam na konečné, vím, že to byl první film, kdy začali spolupracovat se skladatelem panem Zdaňkem Liškou, který do té doby moc praxe v hraném filmu, ve spolupráci s hraným filmem neměl. On psal muziku pro kreslený a loutkový filmy, který se dělali ve Zlíně, to byly paní Herminy Týrlové a Karla Zemana a e, taky ozvučoval a zhudebnil cestopisné filmy dvojice e, Hanzelka Zikmund. A v hraném filmu, co si tak vzpomínám, e, měl jedinou zkušenost v, v, v nějakém filmu e, režiséra Lamače, takže uvítal tu příležitost, spolupracovat s hraným filmem, takže první takovou větší spolupráci bylo tam na konečné a od té doby se začala odvíjet jeho kariéra v podstatě předního ne Špičkového českého hudebního skladatele. Geniálního samozřejmě. No a poprvé taky na tom filmu si vzpomínám, spolupracovali s kameramanem panem Rudolfem Štálem, což byl syn známého, ale velice pověstného barandovského produčního, který měl přinést do té oblasti kamery úplně nový takový prvek, takový syrovější, až polodokumentaristický charakter. Navíc se ten film částečně točil v reálech, což bylo novum, že jo? předtím se točilo všechno v ateliéru. Teď najednou ty scény velký v kostele a v dalších prostorách. Najednou ten, ten film byl reálnější, podstatně se víc přiblížil normálnímu životu, což taky kontrastovalo s tehdejší takovou dobovou v podstatě stylizovanou záležitost, ať už to byl jaksi, příběh nebo kamera samotná. Když ještě tak vybavuju něco ohledně toho filmu, tak to byl v podstatě první film dvojice Kadar Klos, který proběh natáčení i schvalování bezvětších, bezvětších problémů. To byl první film, který neměl jaksi průšvih, protože i Únos, i hudba z Marzu, který točili předtím, tak oba v podstatě to vypadalo, že nebudou vůbec uvedeny, že prostě schvalovací orgány, ergo ústřední výbor a jeho kulturní dělení, vždycky v tom našlo nějaký útok na, na jaksi podstatu socialistické společnosti film Únos zachránil tehdy sovětský režisér Vsevolod Pudovkin, který přijel do Prahy, oni mu to promítli, on si to nechal ukázat, říkal, ale co vám na tom vadí, když je to naprosto jaksi reálný příběh. Takže je, je, víceméně na jeho zásah, tak ten film přišel do distribuce a podobný problémy měl i hudba z Marzu. Čili vím, že tam na konečné <laughs> úplně zázračně proplul všemi schvalovacími procedurami a byl uveden v roce 1957. V podstatě jako takový e, triptych, dalo by se říct, z filmy Vojtěcha Jasného, Zářijové noci a Ladislava Helgeho, Škola otců, který skutečně všechny ty tři filmy přinesly úplně nový vítr do toho takzvaného dobového socialistického filmu. V podstatě to byl odraz Kadára a Klose, tento film, který logicky pokračoval ve filmy jako bylo tři přání, jako byly tři přání nebo jako obžalovaný, kde najednou se začali zajímat i o věci, které byly pálivý, co se týče jaksi společenských problémů. Čili byl to takový přechod, přerod k v podstatě filmům, který dost až i satiricky a kriticky hodnotili tu skutečnost politickou. Když vzpomínám na ten film, zaujal mě tam i herecké výkony, mezi nimi vyčníval, řekl bych, jeden z jeho životních výkonů, Martina Růžka v roli opilce Pešty, který tam má opravdu některé scény tak vypjatý, že to zbudilo skutečně úctu a ohlas. Vedle něj tam byly, byla i řada samozřejmě dalších dobrých herců, ale film byl zajímavý v tom, že podstatě Podobně jako filmy italského neorealismu, začal používat i neherce. Jedna z hlavních rolí, proto našli studentku Janu Očenášovou, která shodou okolností zase se mi vybavuje, byla sestra režiséra Andreje Očenáše, který shodou okolností chodil na FAMu do třídy kterou měl eh, jaksi profesor, můj otec, jako který je vyučoval. Takže tak si pamatuju na ty, na ty rodinné vazby. A bylo tam řada takových postaviček reálných do těch hospod, do té scény, které použili vyloženě, který našli si jako typy a který to oživili a dali tomu takový charakter skutečně reálný. Vůbec se tehdy říkalo, že ten film má nějaký takový... Eh, v souvislosti vazby na italský neorealismus a britský civilismus už právě tím, touto, jak si, tím pohledem na obyčejný život prostých lidí a, a nefalšovaný, A to souvisí i s tou kamerou, jak jsme se bavili, která byla velice syrová a taková jako obyčejná. Takovou nejdůležitější věcí k, pro realizaci toho filmu bylo najít odpovídající dům, který musel být někde stranou na periferii a v, v, v přímo si v blízkosti koneční stanice e, tramvaje, takže ten dům hledali dlouho a našli ho e, nakonec e, na pangrádské pláni. Je to v podstatě v místech, e, dneska už je to zastavěný, ale v místech proti paláci Motokov a z druhé strany přes druhou ulici je to proti Bauhausu na Pangráci. Tehdy to byl skutečně solový dům, který tam trčel jako jediný široko daleko u koneční stanice patnáctky a s okolností v tom domě byla i hospoda, takže tam všechny ty jaksi konotace příběhové se daly zrealizovat. Pak samozřejmě ta E, tramvaj se protáhla dál a rázem se z toho stal obyčejný dům. Život šel dál, ale, ale e, myslím si, že pro potřeby toho příběhu, že posloužil naprosto perfektním způsobem. Tehdejší ohlas diváctva byl, řekl bych, docela kladný. Lidem se líbilo, že to bylo o nich, že to, že to bylo pravdivý a že problémy, které se tam ve filmu zobrazovaly, Byly i problémy, který, kterým divák rozuměl, které byly, byly mu blízký. A mm, z dnešního pohledu je to tak obraz doby. Je vidět prostě, že ta, ten film nezakrýval, nesnažil se něco přikrášlovat, reálně zobrazoval dobu. Myslím si, že, že to by je přesně vidět, v jakém srabu jsme tehdy žili.